Kdo by před dlouhými desítkami let řekl, že drobný kluk z Čáslavy, kterému osud do začátku nadělil tolik hořkosti, bude jednou patřit k nejslavnějším světovým režisérům. V životě jsem vždycky dělal všechno proto, abych vyhrál. Vůle k vítězství patří k mým základním hnacím silám, říkal Miloš Forman. Už v 8 letech ho osud těžce vyzkoušel, když otce odvedlo gestapo a brzy byla zatčena i jeho maminka. Domů se už nevrátili. Miloš žil nejprve u příbuzných, pak se jej ujala zámožná čáslavská rodina. Po válce nastoupil do školy pro válečné sirotky, kde potkal své celoživotní přátele, režiséra Ivana Pasera a budoucího prezidenta Václava Havla. Školu musel opustit kvůli nesmyslnému obvinění ze zesměšňování komunistické strany. Neměl kam jít. Ujala se jejich spolužákova maminka a Miloš se stěhoval do Prahy. Tam objevil svět, který ho lapil a nepustil. Svět herců, filmu a divadla. Ta směsice parfémů, tělky a růže mě okamžitě chytla. Rozhodl jsem se, že patřím sem a ne jinam, vzpomínal. Všechny síly napnul tímto směrem. Studoval Filmovou akademii muzických umění a začal pracovat v televizi. V roce 1963 si koupil kameru a s přáteli natočili slavný dokument Konkurs. Splnil se mu sen, stal se režisérem. O 4 roky později seděl v letadle do Ameriky. Nabídka od Paramount Pictures se neodmítá. Než jej Hollywood přijal, stálo to několik nezdarů. Touha po vítězství ale opět přiměla nevzdat se. A úspěch se dostavil. Film Přelet nad kukačím hnízdem mu zajistil slávu a Oscara, ale hlavně uznání a další nabídky. Druhý Oscar za Amadea na sebe nenechal dlouho čekat. Miloš Forman žil dlouhé desítky let v Americe, ale na to, odkud pocházel, nikdy nezapomněl. Když se ohlédl za svým životem, mohl být spokojený. Opravdu zvítězil.